Today we are celebrating the appearance of the Supreme Personality of Godhead, Shri Krishna. And it is being celebrated not only here in the Czech Republic. It is being celebrated all over the world. In every major city on this planet, Janmashtami is being celebrated. Janmashtami se slaví v každém větším městě na světě. Četl tady někdo ten dopis od ministerského předsedy Indie? No. So there's one from the Prime Minister from India, Narendra Modi. He sent a letter, a public message. Narendra Modi, ministerský předseda Indie, udělal takový veřejný poselství. On this day of Janmashtami. K tomuto dni Janmashtami. I would like to read it to you. Takže já vám to přečtu. The Prime Minister's message to the world. Poselství ministerského předsedy světu. The celebration of the auspicious festival of Janmashtami is a blessed occasion. Oslava posvátné příležitosti Janmashtami je velice speciální příležitost. For the innumerable devotees of Shri Krishna. Pro nespočet oddaných Shri Krishna. ISKCON, meaning our Society for Krishna Consciousness. ISKCON, tím myslí naši společnost pro vědomí Krishny, has been making a remarkable contribution in spreading the divine philosophy, wisdom and message of Shri Krishna. Ten udělal velmi velkou práci, co se týče šíření a poselství Pána Krishny. Its members have been serving the humanity through its numerous philanthropic missions. Členové ISKCONu sloužili lidstvu skrze různé filantropické aktivity. Underlining the non-duality of service to God and humanity. A tak zdůrazňují nerozlišnost služby Bohu a služby lidstvu. The relevance of Shri Krishna's message of peace. Ta aktuálnost poselství Pána Krishny, poselství míru. Unbounded spiritual love and bliss is timeless. Neomezené duchovní lásky, to je nadčasové. And universal in its appeal. Je to univerzální, vztahuje se to na všechny. His sublime instruction to humanity to perform duty without attachment to its fruits continues to be even more relevant today. V dnešní době ještě více relevantní Krishnovo poselství, že máme vykonávat své povinnosti bez připoutanosti. The spiritual effulgence of Srimad Bhagavad Gita is a heritage that has resonated far and wide. Duchovní záře Bhagavad Gita je poselství, které rezonuje široko daleko. ISKCON has been playing a significant role in helping the entire humanity benefit from the profound wisdom and guidance of the Bhagavad Gita. ISKCON má velice významnou roli v šíření poselství Bhagavad Gita lidstvu. An inspiring treatise, Bhagavad Gita, teaches us how to face and act in difficult situations in life. Bhagavad Gita nás učí, jak se vztahovat a jak reagovat v těžkých životních situacích. It is a comprehensive manual that contains solutions to every challenge faced by mankind. Je to manuál, který zahrnuje veškeré řešení na všechny situace lidstva. As the ISKCON fraternity celebrates Janmashtami, jak společnost ISKCONu slaví Janmashtami, let us all beseech Shri Krishna to bless and guide the mankind. Tak my žádáme Shri Krishnu, aby požehnal lidstvu. May the collective chant of Hare Krishna pervade the spirit
and bestow His grace on all the devotees and members of the ISKCON family. Tak ať to společné zpívání Hare Krishna rezonuje všude a požehná celou společnost a společnost ISKCONu. I extend my best wishes to the ISKCON fraternity and pray that the spiritual vibes of Janmashtami celebrations will resonate far and wide and make the world a better place. Takže já tímto žehnám a děkuji společnosti ISKCONu a doufám, že ta duchovní vibrace té oslavy Janmashtami se rozšíří široko daleko. Prime Minister of India, Narendra Modi. Ministerský předseda Indie Narendra Modi. So Srila Prabhupada, when he began to spread Krishna consciousness all over the world, Když Srila Prabhupada začal šířit vědomí Krishny po celém světě, he also presented his first copy of the Srimad Bhagavatam to the Prime Minister of India at that time. tak on daroval první výtisk Srimad Bhagavatamu, prvního zpěvu Bhagavatamu ministerskému předsedovi, který byl v té době. But unfortunately there was not much support given. Ale na neštěstí mu nedali moc velkou podporu. So I was thinking Srila Prabhupada would read this letter of the present Prime Minister. Já jsem si myslel, že Srila Prabhupada by byl rád, kdybychom přečetli ten dopis nynějšího ministerského předsedy. You would be so happy. Takže on by byl velmi šťastný. And Narendra Modi is also visiting our many different Ratha Yatras, especially in India. Narendra Modi taky navštěvuje mnoho různých Ratha Yater, hlavně v Indii. He was present when our special publication of Bhagavad Gita, which is the largest book in the whole world, was being installed in Delhi, New Delhi. Taky přišel na instalaci speciální edice Bhagavad Gita do chrámu v Novém Delhi. A ta Bhagavad Gita je největší knížka na světě. He was present at the installment and he gave a very, very nice speech in glorification of Srila Prabhupada and his cause. Tak on přišel na tu instalaci té Bhagavad Gita a dal velice pěknou přednášku a opěvoval tam Srilu Prabhupádu a ISKCON. It is all due to Srila Prabhupada's grace and mercy. Tak tohle všechno je díky Srilovi Prabhupádově milosti. And he spread Krishna consciousness far and wide all over the globe. On rozšířil vědomí Krishny široko daleko po celém světě. By his mercy it continues to spread. Jeho milostí to pokračuje, se šíří. Millions of people take up the philosophy of Krishna consciousness and the practice. Miliony lidí přijímají filozofii vědomí Krishny a tu praxi. And as a result, as I mentioned in the beginning, Sri Krishna Janmashtami is being celebrated in so many places. A výsledkem toho je, jak jsem se zmínil na začátku, Sri Krishna Janmashtami se slaví na tolika místech. So it seems to be a contradiction. Janmashtami, Janma means birth. Zdá se to slovo samotné být kontradikcí, že Janma znamená zrození. Ashtami in Sanskrit means the eighth day. Ashtami znamená 8. den. On the 8th day of the waning moon, Lord Krishna appeared. Pán Krishna se zjevil 8. dne přibývajícího měsíce. Although Lord Krishna himself explains in the Bhagavad Gita, Ačkoliv Pán Krishna samotný vysvětluje v Bhagavad Gita, Ajo apisan avyatma. Aja means unborn. Ajo pisan avyatma. Ajo znamená nezrozený. So how is that possible? Tak jak je to možné, That the unborn takes birth? že nezrozený se rodí? Contradiction in itself. To je protiklad. Therefore, Atma Mayaya, Lord Krishna explains, he does not take birth like an ordinary human being. Proto Pán Krishna vysvětluje Atma Maya. On se nerodí jako obyčejná živá bytost, But he rather appears. ale spíše on se zjevuje. Ajopi Sannavyatma Bhutanam Ishvaro Apisan. That
it is not exactly a birth. The translation, proper translation is that he appears. Takže to není v tom pravém slova smyslu zrození. Správný překlad je, že on se zjevuje. He appears to take birth. Jenom se zdá, že se rodí. He appears to take birth, but the fact is he never takes birth. Zdá se, že se rodí, ale faktem je, že on se nikdy nerodí. Just like volume problem. Bhavati means just like the soul, the eternal spirit soul. Stejně jako věčná duchovní duše. Najayate, namriyate, there's no birth, no death for the soul. Najayate, namriyate, pro duši není zrození ani smrt. Similarly, Lord Krishna also does not take birth. Podobně Pán Krishna se taky nerodí. Nor does he die. Ani neumírá. He appears and disappears. Jenom se zjevuje a zase mizí. To the conditioned vision of the living entity in this world. Ale je to jen pro tu podměnou vizi živé bytosti v tomto světě. But for those who are situated on the transcendental plane, Ale ti, kdo jsou umístěni na transcendentální úrovni, Lord Krishna is eternally manifest. tak těm je Pán Krishna věčně projeven. So he is so kind that he comes into this material world. Že on je tak laskavý, že přichází do tohoto hmotného světa. To manifest his eternal transcendental form. Aby tady projevil svou věčnou transcendentální podobu. To our vision. Našemu zraku. In order to demonstrate that his transcendental form is not an imagination. Aby ukázal, že jeho transcendentální podoba není jenom nějaká představa. Or a illusory manifestation. Nebo nějaká iluzorní představa, projev. As the impersonalists claim. Tohle říkají impersonalisté. He is eternally present. On je věčně přítomný. Srila Prabhupada often gave the example of the sun. Prabhupada dával často příklad slunce. The sun also appears in the morning. Slunce taky ráno vyjde, se zjeví. Evening the sun sets, disappears. Večer slunce zapadá, zmizí. But the fact is the sun is always there. Ale faktem je, že slunce je tam pořád. That's because sometimes we cannot see, sometimes we see. Někdy ho vidíme. It doesn't deride the fact that the sun is always manifest in its own orbit. Někdy ho nevidíme, ale slunce je pořád projevené na své vlastní odběžné dráze. So therefore another meaning of Atma Maya Takže další význam slova Atma Maya is out of his own mercy. Je, že ze své vlastní milosti. Atma Maya, out of his own mercy he appears. On se zjevuje ze své vlastní milosti. And of course he also disappears. Potom samozřejmě taky mizí. But those who truly understand the appearance and transcendental activities of Lord Krishna, Ale ti, kteří doopravdy rozumí zjevení a transcendentálním činnostem Pána Krishny, they attain the same eternal transcendental nature. ti dosáhnou té stejné věčné transcendentální přírody. Janma kama chami divyam evam yoviti tatvataha. Tatvataha means in truth. Tatvataha znamená v pravdě. Naiti mam iti sorajuna. They don't have to take birth again in this material world. Ti se potom už nemusí znova narodit v tomto světě. This is why it's so important that we properly understand Lord Krishna's appearance, Janmashtami. Proto je moc důležité, aby jsme správně pochopili zjevení Pána Krishny, Janmashtami. And when we tatvataha properly understand in truth, a když my tatvataha potom v pravdě porozumíme tomu, then our own death also disappears. potom taky zmizí naše vlastní smrt. The Vishwanath Chakravarti Thakur, he comments on that particular Bhagavad Gita verse. Vishwanath Chakravarti Thakur komentuje tento verš Bhagavad Gita.
And he explains, he refers to the 11th canto of Srimad Bhagavatam. A on se odvolává na 11. zpěv Srimad Bhagavatamu. I quote, Cituji. those who leave this world in the mode of goodness, Ti, kteří opustí tento svět v kvalitě dobra, they attain the heavenly planets. dosáhnou vyšších planet. Those who pass away in the mode of passion, Ti, kteří odejdou v kvalitě vášně, they have to take birth again among the human beings. se musí znova narodit mezi lidskými bytostmi. And those dying in the mode of ignorance, Ti, kdo umřou v kvalitě nevědomosti, they have to attain the lower planetary system. se dostanou na nižší planety. But those who are free from the influences of the modes of nature, A ti, kdo se zbavili vlivu kvalit hmotné přírody, Lord Krishna refers to his own devotees. pan Krishna tedy poukazuje na své vlastní oddané. They attain my nature, Krishna explains. Krishna říká, ti dosáhnou mé povahy přírody. It is interesting in the Sanskrit language. Je to zajímavé v tom sanskrtu. It is explained Rajolaya. Je řečeno Rajolaya. This laya means death. Laya znamená smrt. Rajolaya, Tamolaya. Rajolaya, Tamolaya. Raja, Tamo. The word laya is being used. They have to die. Je použito to slovo laya, oni musí zemřít. But in reference to the devotees, Ale co se týče oddaných, in this verse, the Sanskrit word laya is not being used. tam to slovo laya vůbec není použito. Krishna is leaving out. Krishna to vynechává. Explaining, in other words, Lord Krishna explains, there's no death for my devotees. Jinými slovy, Krishna vysvětluje, pro mé oddané neexistuje smrt. Because they attain the same nature as Krishna, Protože dosáhnou stejné povahy jako Krishna. which is eternally free from birth, old age, disease and death. To znamená, že je neustále osvobozen od zrození, nemoci, stáří, smrti. Ramanujacharya also confirms the same fact. Ramanujačarya potvrzuje stejný fakt. He explains that those who take full shelter in Krishna, Říká, že ti, kdo přijmou plné útočiště u Krishny, all obstacles are on their path, way back home, back to Godhead, are removed. tak pro ty osoby veškeré překážky na cestě zpátky k Bohu jsou odstraněny. And he explains including death. A říká taky včetně smrti. Tam eva vidvitvat mrityum eti, meaning is one attains the perfect stage of liberation. Znamená, že osoba dosáhne dokonalého stádia osvobození. Liberation from birth and death, Osvobození od zrození a smrti. simply by knowing the Supreme Personality of Godhead, Krishna. Jednoduše tím, že pozná nejvyšší osobnost božství Krishnu. There's no other way to achieve perfection. Není žádný způsob, jak dosáhnout dokonalosti. Srila Prabhupada, he describes in a beautiful way in his Krishna book the appearance of Lord Krishna. Šrila Prabhupada popisuje krásným způsobem ve své Krishna knižce, jak se pan Krishna zjevil. When Lord Krishna appeared in this world, all the inauspicious elements disappeared. Když se pan Krishna zjevil v tomto světě, veškeré nepříznivé elementy zmizely. Just like at night, there's so many inauspicious elements. Jako v noci je přítomno spousta nepříznivých elementů. But in the morning, early morning, when the sun is rising, Ale ráno, když vyjde slunce, they all disappear. tak všechny zmizí. You can see things as they are. A můžeme vidět věci tak, jak jsou. Similarly, when Lord Krishna appeared in this world, Podobně, když se pan Krishna zjevil v tomto it was světě, just like the rising sun in the darkness of this age of Kali. tak to bylo jako, když vychází slunce a zmizí ta temnota věku Kali. Everything became auspicious. A všechno se stalo příznivým. And even when Mother Yashoda gave so-called birth to Krishna, A i když matka Jašoda takzvaně porodila Krishnu, he already displayed the transcendental signs on his transcendental body. tak on už v té době ukazoval transcendentální příznaky na jeho transcendentálním těle. Lord Krishna, when he appeared from the womb of Mother Yashoda, Když se pan Krishna zjevil z lůna matky Jašody, he already had full curly black hair. měl krásné černé vlasy.
That is quite unusual. Což je docela neobvyklé. Normally when babies take birth, they look a little different. Když se děti narodí, tak normálně vypadají jinak. And Mother Yashoda, she was surprised that she thought these are all black bumblebees around the head of Krishna. Yashoda byla překvapená, myslela si, že má pán Krishna na hlavě čmeláky. So she tried to chase them away. Tak se pokoušela je odehnat. No, it was simply Lord Krishna's curly black hair. To byly ale jenom jeho krásné kudrnaté černé vlasy. And he already had the Srivatsa sign on his chest. A už měl na hrudi znak Šrivatsa. And so many symptoms were there. Tolik mnoho příznaků tam bylo. That Mother Yashoda, she thought these were the signs of some spilled over milk. A matka Yashoda si myslela, že tam má nějaký rozlitý mlíko. When she fed Lord Krishna with milk. Když ho kojila, So she wanted to wipe it away. tak chtěla mu to utřít pryč. But no, it was the eternal Srivatsa sign of Krishna. A nešlo to, to byl ten věčný znak Krishnu, Šrivatsa. And Lord Krishna's transcendental body was just like a jewel. A transcendentální tělo Krishny bylo jako drahokam. So reflective that she saw her own image on the body of Lord Krishna. Bylo tak lesklé, že ona viděla odraz svého vlastního těla. And she thought, oh, this must be a ghost. Ona si myslela, to je nějaký duch. A ghost attacking Lord Krishna. Tady nějaký duch a útočí na Krishnu. And she began to chant auspicious mantras A začala zpívat příznivé mantry, to chase the ghost away. aby toho ducha zahnala pryč. In this way she could not even at one point believe that Lord Krishna were her own child. Takže ona vlastně nemohla věřit tomu, že pán Krishna je její vlastní dítě. Because he looked so different. Protože vypadal tak jinak. But of course, looking at the beauty of Lord Krishna, Ale když se dívala na krásu pána Krishny, she forgot everything tak na všechno zapomněla. and just wanted to attend and take care of Krishna with loving affection, transcendental loving affection. Tak se chtěla jenom prostě o Krishnu starat s transcendentální láskou. And as Lord Krishna grew along with Lord Balaram, Když potom pán Krishna rostl spolu s pánem Balaramem, they performed so many wonderful pastimes. vykonávali tolik úžasných zábav. It is described that even when they were crawling on their knees and legs, Je popsané, že když lezli po kolenech a po rukou, they already displayed their transcendental potency. tak už ukazovali svou transcendentální moc. Because normally children, they only crawl in a straight line. Že normálně děti se plazí jenom takhle rovně. But they were both crawling in a curve. Ale oni oba takhle zatáčeli při tom plazení. Show their strength already. A už ukazovali svoji sílu. And sometimes Lord Krishna, when he was so small, he catched hold of the tail of a calf. Když Krishna byl malý, tak se chytnul ocasu telátka. And the calf became afraid Telátko se polekalo and was running away. a utíkalo pryč. But Lord Krishna just held tight. Ale Krishna se jenom pevně držel ocasu. And all the inhabitants of Vrindavan, the elderly gopis and the cowherd boys, they watched the scene with amusement. Všichni obyvatelé Vrindavanu, pasáčci a starší koupí, tak se dívali pobaveně na tu scénu. And then of course, as we know, Lord Krishna and Lord Balaram, they performed wonderful pastimes. Jak my víme, tak pán Krishna s Balaramem dělali úžasné zábavy. Important is the lifting of Govardhan hill by Lord Krishna. Velmi důležitá je ta, kdy pán Krishna zvednul kopec Govardhan. Because there he clearly displayed his supremacy as the Supreme Lord. Tam totiž plně vyjevil svoji svrchovanost jako nejvyšší pán. Nobody at the age of 7 years is able to lift an entire hill, mountain. Nikdo, komu je 7 let, nedokáže zvednout obrovskou horu na prstu. And Lord Krishna did it with such an ease. Pán Krishna to udělal s takovou lehkostí. On his left pinky, Na svém levém malíčku. not even the right hand.
neudělal to ani pravou rukou. Just to make his point on the left hand. Jenom aby to zdůraznil, tak to udělal levou rukou. And yes, so many more wonderful pastimes. Tolik dalších úžasných zábav. We can narrate some of them throughout the day and night. Můžeme naslouchat některé z těch zábav po celou den a noc. I would like to end at this point. Tady bych chtěl skončit. So that we can continue chanting Hare Krishna. Jsme mohli pokračovat se zpíváním Hare Krishna. And continue celebrating Lord Krishna's appearance. Pokračovat s oslavou zjevení Pána Krishny. Shri Krishna Janmashtami Maha Mahotsava ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Premanande.